Dobré ráno, vážení přátelé. Přeji krásný den 1. července 2024, začaly prázdniny. No tak užijte si to léto, jo, ty hlavní dva letní měsíce. Přeji vám hodně zážitků, pohody, štěstíčka a úspěchu. No, pokud chodíte do práce, tak to nějak přežijte. No, já se nejdříve chci vrátit k včerejšímu fotbalovému zápasu mezi Slovenskem a Anglií. Bylo to úžasné, bratři Slováci, moc vám tleskám. Že to nakonec nevyšlo a dopadlo to, jak to dopadlo, tak to se stává skutečně jednou za 100 let. Neuvěřitelné. V 95. minutě prodloužení dostat góla. Hráli jste perfektně, Angláni byli trapní a to je přesně to, co říkám. Kdyby nebylo cizinců v Premier League, takzvané, tak si tam můžou tak akorát cvrkat kuličky, jo, v celé slavné Premier League. Jo. Bez těch naplavenin, které jsou v anglických týmech, že jo, a bez těch zahraničních hráčů z Evropy a z Jižní Ameriky, tak by ta liga asi byla skutečně na úrovni okresního přeboru nějakého. No, je to smůla. No. Nebudu říkat příště, protože takovýhle zápas už se asi nikdy nebude opakovat. Bylo to úžasné, ani jsem nemohl usnout rozčílením, teda musím říct. No a teď k té mojí záležitosti, podívejte se. Je 1. července, takový je to přelomové datum to je. Já se s váma chci domluvit na jedné věci. Já jsem před půl rokem ztratil možnost mít nějaký příjem z reklam u mých videí, protože mi bylo oznámeno, i když to předtím fungovalo neomezeně asi rok a nikomu to nevadilo, tak mi bylo oznámeno od YouTube, že používám, nebo že v mých videích je použitý obsah, jo? To znamená ty záběry, které jsem skutečně přetočil. A jestliže předtím stačil překlad do češtiny, abych z toho nějaké peníze měl, tak najednou to přestalo stačit, což tedy považuji za cenzorní zásah místní, ani ne ze strany YouTube. No tak teď jsou dvě možnosti. Buď to výrazně budu muset změnit tedy to provedení svých videí, to znamená, musel bych si je nějak připravovat daleko složitěji, že jo, jenom s nějakými záběry statickými, plus s tím překladem. To by mi zabralo daleko víc práce, podstatně by se snížil počet těch videí za den. To je jedna věc, že jo. Bylo by to daleko složitější i pro mě, tak bych trochu začal váhat. No a nebo bych zůstal s nějakým příjmem, který samozřejmě uvítám, odkázán na vás. Vy jste mi přispěli hodně, já vám za to moc děkuju všem. No ale pokud by se vám zamlouvalo více ten stávající styl, je to tedy amatérský styl, ale vyvažuje se to tedy počtem videí denně a jednoduchostí. Pokud by vám takový styl vyhovoval více, tak bych vás potom samozřejmě prosil o občasné zaslání nějakého příspěvku na můj účet. Já vám ho tady ještě zopakuju. Jo, ale netrvám na tom, dejte mi echo, co by vám vyhovovalo víc. Já se vám to dneska pokusím předvést na nějakém videu, jak by to vypadalo. A pak se během týdne chci rozhodnout. Teď mám možnost požádat zase po půl roce o to, aby mi poskytl Google americký nějaké poplatky za ty reklamy, které tam sází do těch mých videí, ale musel bych splnit ty přísnější podmínky. Jo. No, tak se budu těšit na odpověď, jinak vám přeji hezký den a čekám na vaše reakce v komentářích. Tak děkuji.